Dobrý den zákazníci, připravili jsme pro vás údržbové video, včetně přípravy motorky před jízdou. Těší nás, že jste se rozhodli pro motocykl VVM 450 a děkujeme vám za to. Abyste měli ze svého motocyklu hodně radosti, měli byste o ně odpovídajícím způsobem pečovat a udržovat ho. Před prvním uvedením do provozu byste si rozhodně měli přečíst návod k obsluze, abyste se podrobně seznámili s podmínkami, vlastnostmi a požadavky servisu vašeho nového motocyklu VVM 450. Nežli nastartujete váš motocykl VVM 450, překontrolujte následující věci. Stav paliva v nádrži. Doporučujeme používat benzín 100 oktanů, a to z důvodu kvality paliva. Kontrola hladiny kapaliny přední a zadní brzdy. S motocyklem v kolmé poloze zkontrolujte hladinu kapaliny. Hladina kapaliny by měla být na značce MIN. Pokud je hladina kapaliny na značce MIN nebo pod ní, zkontrolujte opotřebení brzdových destiček. Opotřebené destičky urychleně vyměňte. Pokud destičky opotřebené nejsou, zkontrolujte, zda brzdová kapalina někde neuniká. Pokud vůle brzdové páčky přesáhne 20 mm, je pravděpodobně v brzdovém systému vzduch a musí být ovzdušněný. Vždy používejte čerstvou brzdovou kapalinu DOT 4. Nemíchejte různé druhy kapaliny, nemusí být slučitelné. Kontrola chladicí kapaliny v chladičích. Pokud je hladina kapaliny nízká, doplňte ji až k plnícímu hrdlu. Zkontrolujte hladinu kapaliny před každou jízdou. Ztráta chladící kapaliny 20 až 60 ml přes přepadovou hadičku je normální. Pokud je ztráta chladící kapaliny vyšší, zkontrolujte systém chlazení. Náplň VVM 450 je 1 litr chladící kapaliny. Používejte kapalinu s bodem varu 135 stupňů Celsia, nepoužívejte pitnou vodu. Neotvírejte víčko chladiče při zahřátém motoru, mohlo by dojít k popálení horkou kapalinou. Vždy kontrolujte množství kapaliny při studeném motoru. Kontrola doplnění oleje v motoru. Pozor, motor má 2 náplně. Používejte motorový olej polosyntetický 10V40 pro 4taktní motory. Měření oleje na měrce motorové části. Za prvý, nechte motor běžet na volnoběh po dobu 3 minut a potom ho vypněte. Počkejte 3 minuty po vypnutí motoru, abyste umožnili rovnoměrné rozložení oleje v motoru. Za třetí, podepřete motocykl ve přímé poloze na vodorovném povrchu. Za čtvrtý, odšroubujte zátku plnícího otvoru, měrky. Za páté, zkontrolujte, zda je hladina oleje mezi horní a dolní ryskou hladiny. Na levé straně, v případě, že je olej na horní značce nebo blízko horní rysky, nemusíte olej doplňovat. V případě, že je olej pod nebo blízko spodní rysky hladiny, doplňte doporučeným olejem. Znovu zašroubujte zátku plnícího otvoru. A ještě jednou udělejte kontrolu. Množství oleje do motorové části je 850 ml. Měření oleje v prostoru spojky a převodovky. Na pravé straně víka spojky je kontrolní šroub. Vyšroubujte tento kontrolní šroub a proveďte kontrolu množství oleje. Množství motorového oleje 10V40 pro spojku a převodovku je 750 ml. Používáme motorový olej polosyntetický 10V40 pro 4taktní motory. Kontrola tlaku pneumatik. Věnujte čas kontrole pneumatik a kol před jízdou. Pečlivě zkontrolujte hrboly nebo boule na stranách pneumatik nebo na vzorku. Vyměňte jakoukoliv pneumatiku, která má boule nebo hrboly. Pečlivě kontrolujte řezy nebo trhliny na pneumatikách. Když uvidíte vnitřní vlákna nebo látku, pneumatiku vyměňte. Zkontrolujte pozici obou ventilků. Nakloněný ventilek znamená sklouznutí duše. Pneumatiky nafukujte na tlak 0,9 až 1,2.
Nastavení vůle přední brzdy. Nastavte přední brzdu pomocí adaptačního šroubu s pojistnou maticí. Uvolněte pojistnou matici a imbus klíčem nastavte vůli přední brzdy. Vůli brzdy nastavte přibližně 1 cm. Ujistěte se, že přední brzda má 100% účinnost. Důležitou kontrolou je nastavení zadní brzdy. Proveďte kontrolu opotřebení zadních destiček, včetně zadního kotouče kola. Jestliže se vám při ohřátí brzdy pedálová vůle zvětšuje, je potřeba okamžitě provést výměnu kapaliny, včetně ovzdušnění. Seřízení pedálu zadní brzdy provádíme pomocí šroubu brzdového válce. Povolte adaptační matici a nastavte vůli pedálu. Po seřízení vůle nezapomeňte adaptační matici opět utáhnout. Vůle pedálu přibližně 1,5 cm. Vůle 1,5 cm je myšlena mezi botou a pedálem zadní brzdy. Nastavení vůle spojky. Pro VVMX 450 je možno použít ovládání spojky lankem nebo hydraulikou. Při ovládání lankem musíme dbát na doseřizování vůle. Vůle lanka je důležitá pro dobrou účinnost spojky. Vůli lanka nastavujeme přibližně 2 mm. U lankové spojky je možno při nastavení délky klíče, prodloužení jeho délky, dosáhnout měkčí spojky. VVMX 450 používá 6pružinovou spojku a má několik tvrdostí pružin podle požadavku zátěže na prokluz. Pro dobré zařazení rychlostních stupňů je důležité nastavení řadící páky. Řadící páku nastavujeme podle velikosti sportovní boty. VVMX 450 používá 2 typy řadících pák. Pro větší velikost boty máme k dispozici delší řadící páku. Řadící páku je možno nastavit přesazením v drážkách trnu segmentu řazení. Vzduchový filtr, jeho kontrola a čištění. Špinavý vzduchový filtr sníží výkon motoru. Správná údržba vzduchového filtru je velmi důležitá pro provoz motocyklu. Špinavý vodou nasáknutý, opotřebovaný nebo defektní vzduchový filtr umožní nečistotě prachu, bahnu a ostatním částicím vniknout do motoru. Servis vzduchového filtru provádíme častěji, pokud jezdíte v neobvykle mokrých nebo prašných oblastech. Vzduchový filtr vašeho motocyklu má velmi specifické výkonné požadavky. Používejte nový originální vzduchový filtr nebo jiný stejné kvality, specifický pro váš motocykl. Používání nesprávného vzduchového filtru může mít za následek předčasné opotřebení motoru. Nesprávná nebo chybná údržba vzduchového filtru může způsobit špatnou výkonnost a předčasné opotřebení motoru. Postup při čištění vzduchového filtru. Za prvé demontujeme sedadlo. Za druhé vyšroubujeme úchytný šroub vzduchového filtru. Za třetí vyberte sestavu vzduchového filtru z rámu motocyklu. Umýjte filtr v speciální kapalině Nomolitan. Filtry dále domijeme v horké mýdlové vodě. Řádně vyždímejte a nechte kompletně vyschnout. Po vyschnutí filtr mažeme olejem na molitované filtry a montujeme. Řetěz sekundárního převodu. Životnost řetězu je závislá na správném mazání a nastavení. Špatná údržba může způsobit předčasné opotřebení nebo poškození řetězu a řetězových kol. Pokud motocykl jezdí na neobvykle prašných nebo bahnitých tratích, bude potřeba častější údržba. Před vykonáváním servisu hnacího řetězu vypněte motor a zkontrolujte, zda je v převodovce zařazený neutrál. Postup kontroly napnutí řetězu. Vypněte motor, zvedněte zadní kolo nad zem pomocí pracovního stojanu a v převodovce zařaďte neutrál. Zkontrolujte prověšení sekundárního řetězu v horním běhu řetězu uprostřed mezi řetězovým kolem a zadní rozetou. Prověšení řetězu by mělo být nastavené tak, aby umožnilo vertikální pohyb pomocí ruky
25 až 35 mm. Zkontrolujte prověšení na několika místech řetězu. Prověšení by mělo zůstat stejné. Pokud tomu tak není, některé články můžou být natáhnuté nebo zablokované. Mazání řetězu často zabrání zablokování článků. Musíme upozornit, nadměrné prověšení řetězu nebo utažení řetězu může poškodit skříň motoru. Správné mazání řetězu. Pro maximální životnost by měl být sekundární řetěz čistěný, mazaný a nastavovaný před každou jízdou. Řetěz mažeme speciálním mazivem na enduro použití. Kontrola světel, blinkerů a elektroinstalace. Před použitím motocyklu v silničním provozu zkontrolujte funkci světel, blinkerů a elektroinstalace. Funkčnost celé elektroinstalace na motocyklu je velmi důležitá pro vaši bezpečnost v silničním provozu. Kontrola dotažení šroubových spojů. Ujistěte se, že uchytné matky jsou utažené předepsaným utahovacím momentem, používejte momentový klíč. V případě, že dochází k častému povolování některých spojů na motocyklu, použijte speciální lepidlo na šroubové spoje. Nejčastější kontrolou je utažení šroubů na zadním kole rozety, dále na dotaženích os kol, kontrola šroubů třmenů brzd, kontrola šroubů řídítek. Utahovací momenty všech spojů na motocyklu najdete v tabulce na našich stránkách www.mx450.eu. Seřízení přední vidlice. Přední vidlice je plně nastavitelná dle požadavku zákazníka. Vidlice je vybavena spodním a horním útlumem, dvoukomorovým systémem náplní. Tvrdost tlumičů seřiďte pomocí stavitelných šroubů, dále množstvím a hustotou oleje, anebo dále je možno chod vidlice změnit výměnou vnitřních per. Po každé jízdě přední vidlici pomocí šroubů horní zátce ovzdušněte. Při provozu se v přední vidlici tvoří tlak a vidlice nám tvrdne. Dále je nutné měnit olej dle servisních intervalů, a to z důvodu, aby nedošlo k vydření tlumiče. Dotažení drátu v předním a zadním kole. U nového kola je nutné dbát na kontrolu dotažení drátů. Dráty dotahujeme utahovacím momentem a nesmíme drát přetáhnout. V případě přetáhnutí drátu může dojít k jeho prasknutí. Po několikátém dotažení drátů si kolo a dráty sednou a již se nebudou tak častěji povolovat. Seřízení karburátoru. Na seřízení karburátoru má vliv za prvé počasí, za druhý nadmořská výška a za třetí kvalita paliva. Dobře seřízený karburátor má velký vliv na start a dobrý chod motoru. Základním seřízením karburátoru volnoběžných otáček provádíme volnoběžným šroubem, a to otočením šroubu po směru hodinových ručiček, přidáním otáček motoru. Dále je možnost na karburátoru nastavit bohatost směsi. Ve spodní části víčka se nachází odkalovací šroub. Dobrý stav karburátoru se odvíjí od kvality benzínu. Doporučujeme používat 100-oktanový benzín nejvyšší kvality. Po odmontování sedadla a levého bočního krytu je možnost kontroly spínacího relé a v něm umístěné pojistky, která jistí celou elektroinstalaci. Startování a vypínání motoru. Otočte uzávěr paliva do polohy ON. Zařaďte v převodovce neutrál, zmačkněte páčku sytiče a spojky. Otevřete 3x rukojeť plynu
Pumpička dodá palivo do válce. S uzavřenou rukojetí plynu proveďte start motoru. Při nastartování motoru dále ohřejte motor na provozní teplotu. Vypnutí motoru. Zařaďte v převodovce neutrál. Otočte kohoutek paliva do uzavřené polohy off. Lehce dvakrát otevřte rukojeť plynu a pak ji uzavřete. Vypněte tlačítko motoru nebo vypněte klíček skřínky. Výměna oleje. Vypusťte špatný olej z motorového a převodovkového prostoru pomocí 2 šroubů. Opatrně vyjměte olejový filtr, dejte pozor, aby nedošlo poškození okroužku a ztrátě pružiny, která je pod olejovým filtrem. Několikrát sešlápněte startovací páku, aby došlo ke kompletnímu vypuštění oleje z kliky motoru. Dále namontujte nový papírový filtr, zašroubujte výpustné šrouby, dejte pozor, aby na výpustné šrouby nebylo použito lepidlo na povolování šroubů. Mohlo by dojít k vytržení závitů v karterech motoru. Dále nalijte motorový olej. Polosyntetický 10V40 do levé části motorové 850 ml a do pravé spojkové strany motoru 750 ml. Po dolití olejů motor nastartujte, nechte běžet 3 minuty a pak vypněte. Zhruba za 2 minuty udělejte ještě jednou kontrolu měrek motoru. Mytí motocyklu. Pokud provádíte mytí motocyklu tlakovou myčkou, udělejte základní zabezpečení proti vniknutí vody do systému výfuku a karburace. Za prvé výfuk zabezpečte ucpávkou, za druhý zabezpečení vniknutí vody do karburátoru, namontujte místo filtru ucpávku. Dále odmontujte sedadlo a nádrž. Vše pečlivě omyjte. Ke snadnější a účinnější práci mytí motocyklu je možno použít speciálních rozpouštědel a šamponu. Nechte vše dobře vyschnout a po vyschnutí nakonzervujte speciálními přípravky motokosmetikou. Namontujte zpět nádrž, molitanový filtr, sedadlo a nastartujte motocykl. Dobře prohřejte a uskladněte v suchém a nejlépe teplém prostředí. Za firmu WWMX 450 přeji spokojenost s motorkou hodně ujetých kilometrů bez závad.